paní Vero, já vás zdravím. Touto cestou bych vám chtěla poděkovat za zprostředkování koupě bytu, za celkový právní servis, za to, že jste našla byt podle mých představ, což teda obdivuju, šikulka. A že jsme to dali takhle dokupy, že jste mi pomohla se vším. Bez problému na všechny otázky jste mi odpověděla, protože jsem se bála samozřejmě, ale s váma jsem cítila, že jako se nemusím bát, že to všechno v pořádku. A jelikož vyhledávala jsem převážně pro nájmy, ne hotelové komplexy, a našla jste mi krásný, nový, čistý byt v našem úžasném rezortu a já jsem úplně maximálně spokojená. Moc děkuju, krásný den přeji a všem vás doporučuju. Pěkný den, děkuju, naschle.